Dámy a pánové, vítám vás zpátky na mém kanále. Dneska tady máme první video z mýho serveru tajného. A jo, neptejte se, prostě mám toto. To mi tady hodil můj kamoš, to, co se mnou hraje. Ale dneska tady máme první video a první video bude o tom, že vám to ukážu a třeba se něco natěžíme. Jdeme na to. OK, jsem zpátky. Máme jako tady první, co můžete vidět, tak je tady toto. Tady ten malý vlk. Ten vlk se tady sám přišel. Regulárně tady sám přišel. Jako první tady máme modrý krabice. Co? Tam jsou nějaké bloky. Vím, že jich tady, jo, to jsem si ho vzal. Moc jich není, ale já jsem všechno tam někde vyhazoval. Potom tady máme toto, co jsou krumpáče a mlíka. Nevím, proč mlíka. Už jste určitě viděli ten, co mám na sobě. Mám diamantovou helmu. No, jakože tady ten druhý máš mi zase hodil jeden, tady je můj kamarád, protože jako má fakt štěstí, jo, jako má fakt dobré věci. A tady já bydlím, tady to je můj dům, krásný, nádherný. OK, přiznám se vám, tady ty bloky na ten dům jsem si givnul, místo toho skla a třeba. Tady to jsem si prostě givnul, protože jsem mi to nechtěl zrovna těšit, ale to bylo úplně první. Jinak jsem si nic negivnul a je tady úplně všechno. Může tady být noc, můžou tady být monstra, jak tam vidíte. Může tady být úplně všechno. A no prostě možná ho někdy, fakt někdy třeba zruším, jo, ale to si nemyslím. Protože, no, jako, nevím, ještě nevím, jo. Kamarád se mnou moc nehraje a tak dále, jo. No, uvidíme, ještě uvidíme. Hned se to dozvíte, že se ho zruším. Pokud se vám tady ten server bude líbit, tak možná ho nezruším, ale OK. No, jako, když se ptáte, jak se můj server jmenuje. Radši vám to ani říkat nebudu. Nechci vám to říkat, jo. Nechci vám to říkat a ještě přemýšlím, že zruším a udělám nový a přemenuju ho. Ale potom mám, no dobře. Je to Miner. Jo, je to Miner. Miner. Prostě Miner. Líbilo se mi to, jak se to píše. Líbilo se mi to. A jo, asi si říkáte, že hej, co to jsou za shadery tady toto. No, ty jsem si musel koupit za peníze. Přesně tak tyto shadery jsem si prostě koupil za peníze. A jako jsem s nima docela spokojený. Neříkám nic, jo. Ale jestli vám chci tady představit můj domeček, jo. Můj krásný, nádherný domeček, tak po domečku. Takže tady máme díru. Tady máme skla. Tady, nevím, jak to už jmenuje. Tady máme březové dveře. A když stoupíte, tak máte tady nádherné, všechno je nádherné, svítí to tady nádherně. A tady můžu dát třeba nějaký armor, jo, tady můžu dát to, vám si to. Fakt výborné. Je to fakt výborné. Počkejte, takto. Vem si to a to si taky vem si. No a máme tady dalšího playera. Tady máme crafting table, protože je důležitý, můžu si tam všechno vykraftit, tady jsou postele, když bude noc, tak se můžu mít vyspat. Tady je pec a tady je ta víci pec. Zase se ptáte, proč tady jsou dvě pece, tak tady je to na jídlo a tady je to na orečka. Přesně tak. A pokud se ptáte,
jak na orečka, když žádný orečka nevím. Já třeba můžu vzít toto. Můžu to takto. A prostě je to mnohem rychlejší, když si to všimnete, jo. Ale to asi podle mě každý ví. No ale počkejte. Málem jsem na něco zapomněl. Není to nic o serveru, je to něco o realitě, co mají úplně všichni. Dnešním dnem, všichni. Šťastné Vánoce! Přesně tak. Schválně. Jo, když tak mám TikTok, jo, TikTok. Já vám ho tady napíšu. To jsem akorát tady zkoušel něco. Prostě zavináč Blue Fire. Můžete si to tam napsat bez mezer, všechno malým. Prostě Blue Fire, můžete mi tam hodit follow. Už jsem tam udělal jenom video, že jsem stál jeden mod a no, něco s Vánocema. Můžete se tam jít podívat, můžete mi tam dát follow. A pokud se vám bude líbit toto video, tak mi to můžete hodit like. OK, jsem zpátky. OK, já si tady počkej, já nemám sebe věci. Jo, mám sebe věci. No, můžete mi na TikTok, na to video, co tam mám, tak mi napsat, co jste dostali jako dárky, protože regulárně mě to zajímá. Protože jako, abych pravdu řekl, tak co jsem dostal já? Trika. Prostě trika je nejlepší dárek na světě, protože jen trika, jo. Nic jiného opravdu. Já jsem smůlu, no ale nevadí. Jsem šťastný za všechno. Počkejte, je mlha nebo co? Do prkínka, počkejte. OK, jsem zpátky, nevím, proč je tady toto. Nevím, proč to tady je, nevím, proč je utopenec. No, jeden je super. Ale mohli bychom tu první něco udělat. To bychom asi mohli, protože nic tu nemáme, je to úplně nový. No, mohli bychom tady asi něco vykopat. My vlastně ani nemáme točky. Super, výborně. Nemáme torčky, je tady ještě prší tady. Au. Proč? No, jako toto vlastně jsem vám akorát chtěl ukázat. Toto je vlastně můj server. Je to tajný server, takže bohužel. Ale prostě to tady máte. Ukázal jsem to. A příštím možná videu natočím můj server. Přesně tak. Jo, přesně tak. Prostě můj server, takže pokud se vám toto video líbilo, tak můžete zanechat odběr, aby jsem viděl, že chcete další části. A nebo taky ne, jo. No tak u dalšího je zase videa. Čus.